pravda nebo mýtus. Fanfikce jsou čiré zlo. Fanfikce mívají své zastánce i odpůrce a obě strany většinou prosazují své názory dost nevybíravě. V tomto kontextu záleží hlavně na tom, co psaním sledujete, co od něho čekáte, co vám má přinášet. Pojďme to proto rozdělit na dva případy. Prvním případem jsou lidé, kteří tvoří opravdu jenom pro radost tvorby. Je to přirozený projev jejich kreativity. Někdo si maluje, někdo staví z lega, někdo píše. To znamená, nemají žádné profesionální cíle, nechtějí se stát spisovateli, je to prostě občasná zábava, kterou chtějí pobavit sebe, možná pár svých kamarádů, a to je všechno. Pokud je to váš případ, určitě není co řešit, není na tom nic špatného, naopak dává smysl psát fanfikce, protože pokud opravdu je to jenom občasná zábava, tak je většinou jednodušší a příjemnější využívat svět, který vytvořil někdo jiný. Druhým případem jsou lidé, kteří to s psaním myslí vážně, kteří se v něm chtějí zlepšovat, kteří chtějí psát knihy. A v takovém případě s fanfikcemi klidně můžu začít, ale snažil bych se od nich jít co nejrychleji pryč. A my často říkáme, že někdo umí nebo neumí psát. A může to působit jako, že to je vlastně jedna nějaká dovednost. Ve skutečnosti v tom umět psát se skrývá spousta různých a různě propojených dovedností. Práce s jazykem, vymýšlení postav, vymýšlení zápletek a tak dále a tak dále. Je toho opravdu hodně. Když píšu fanfikci, tak velkou většinu toho, co bych potřeboval pro tvorbu vlastního příběhu, nemusím vymýšlet. Už to za mě udělal někdo jiný. Velkou část té práce už odvedl někdo jiný. A co je špatně, já se vlastně tyto dovednosti neučím, protože přebírám to, co za mě už někdo udělal. To znamená, když chci vyprávět vlastní příběhy, potřebuju si trénovat všechny tyto dovednosti. Je to jakási pomůcka, je to jakási berlička, když píšu fanfikci a já se této berličky snažím co nejrychleji zbavit, abych si na ní nezvyknul. Je to úplně to stejné, jako kdybyste se třeba učili plavat. Když je vám 5 let, začínáte se učit plavat, máte takové ty nafukovací rukávky a v tu chvíli vám pomůžou a je všechno v pořádku. Pokud je vám 20 let a ještě pořád ty rukávky potřebujete, tak se někde stala chyba.